10-0 je momentální skóre týmu LDLC na turnaji European Masters. Jestli to dokážou teď dát na 11-0 nebo třeba i 12-0 s celou tohle BO5 je teď před námi, protože Agorouk první zápas prohráli a ono být proti favoritovi jako LDLC za stavu 0-2 úplně nechceš. Bylo to dobrý poslední hru, ale nestačilo to, takže to je nelehký úkol pro Agorouk zahrát zase tak dobře jako minule, ale ještě líp, takže tam může přijít možná ne zlepšení, ale možná nějaký nachytání ne, k zajímavých picích, co už zvládli udělat, možná tam by byla ta cesta pro Agorouk, jinak LDLC opravdu, myslím, půjdou pro to neporažené vítězství nadále. Vidíme, jaká bude side selection, předtím, když byli LDLC na red side, momentálně ale volili Agorouk a bude to tedy red side pro ně, ale do banu jde hnedka ten Rengar, což mě se líbí, já jsem si říkal, ale co když Agorouk, který půjdou na red, je tam ta možnost jít pro Rengara společně s tím Ivernem, nicméně, podle mě to není kompozice, která vyloženě stojí na tomhle jungle mid duo a můžeš klidně hrát toho Iverna, můžeš klidně hrát toho Soraku a můžeš hrát ty hypercarryčka někde jinde. Jo, ale to něco, co Agorouk ukázali a ten Rengar opravdu byl něco, co tam vypadalo poměrně důležitě, minimálně v té strategii, ve které to hráli Agorouk a právě když to ukazovali, tak my dva jsme se o tom bavili, jestli Volper to uvidíme od té doby v banu a podle mě to je fair od LDLC zabanovat, nenechat ten překvapující komp takhle jednoduše open, protože ty víš, že v těch normálních hrách seš lepší a že bys měl vyhrávat. Jak tady havruje rovnou Viega, čempiona, kterého má on velmi rád, ale taktéž i Rubble na druhé straně. Voleber nám tady prochází celým draftem, taktéž i třeba LeBlanc, která není v banu, ale v banu je ten její protipol Ahri. A co se týče Marksmanů, stále je tam Aphelios, je tam Jinx, což jsou takový ty dva, dejme tomu, tradičnější, anebo klidně Miss Fortune, která by tady nebo mohla být hratelná, a nebo klidně jít pro i ten flex pick v podobě Lušna. Pokud teď odhalíš rovnou Nami, tak už víš vlastně kam toho Lušna poslat, ale mně by se třeba teď líbil klidně ten Volibear. A počkat si, jestli třeba LDLC na to naletí, protože Lušna můžeš hrát na třech linkách. Na topu, na midu i na pozici Marksmana. Evelyn, OK. OK. Takže tohle je nejspíš Lušen na medu. Jo, ale takhle, pořád si s tím můžeš hrát. Takhle to dává smysl, zároveň to ale není úplně 100% směrodatný, ale hrozně se mi to líbí. I právě proto, jak jsi říkal, nebyla potřeba, aby tady přišel Nami klidně, i kdyby to byl ten Lušen na botu myšlený, tak tady není důvod. Vezmeš Evelyn, takže zajímavý pick Agorouk. Přece jenom trošku vyslyšeli to, co jsem říkal, a půjdou pro něco trošku více spicy. Něco, co úplně často nevídáme na té proscéně. Je tam tedy Sion, jasně piknutá weak side pro LDLC a security marksman v podobě Afely. A teď už si můžeš pohrávat s tím, že můžeš klidně trestat botlane. Teď už si můžeš pohrávat s tím, že budeš klidně trestat tu toplane. Protože víš, že je tam Sion a zrovna Tryndamere proti Sionovi je dost dobrý pick. Tebe Sion nemá úplně jak ohrozit, každý kvéčko můžeš víceméně dodžnout se svým Ečkem, seš nesmrtelný a Sion by tě tedy z začátku asi jo, do té šestky ty base staty, tak ho úplně neohrožuješ, ale samozřejmě dáváš mu strašný outscale a na sideline tě prostě Sion potom už vyřešit nemůže. Jo, zároveň tedy takhle zajímavě naflexováno, ale vlastně mají možnost teďka poslat tu Nami do banu. Budou mít ještě jeden ban, ale zároveň nemusí, zároveň, jo, když už to bude tedy Nami botlane, Nami Lucian botlane, tak OK, mějte si to, užijte si to, ale ten ban třeba na to pitvat nechtějí zároveň. Tohle je haur na Nautilus Leona od týmu Agorouk, podle mě. Ten ban na Renátu tady jasně signalizuje, že chceš poslat, piknout jednoho z těchto čempů. Vidíme, jestli LDLC dají třeba pryč právě toho Nautila nebo Leonu. Pořád je tam samozřejmě Rakan a těch čempionů, kolik hrát na botu, tam bude dost. Třeba i Thresh je samozřejmě jedna z těch variant, ale Nautilus je asi úplně ten nejčastější čempion, který ho posíláš pryč, hlavně když ten největší counterpick je prostě out a tím je Renata. Dobroma by tady třeba LDLC mohli taktéž, pokud přijde teď Leona, ale zase na druhou stranu, co když přijde ten Rakan.
je tady toho dost, pro co Agorouk teď můžou jít a stále je tam i ta myšlenka v podobě Nami, kdyby jsi chtěl už naposlat na bot. Ještě pořád se dá, že jo, tady nic neukazovat. No, co se děje? OK. Tohle je Ashe. A teď? Přichází Ashe, ty samozřejmě chceš counterpicknout supporta. To, že ukážeš... Nebo je to Ashe support? Ne. To, že tady ukážeš Ashku, tak ti vlastně umožní counterpicknout tu support pozici. To nebude Kalista. Ne. Ale... Jo, Leblanc dává smysl, Akaz s ním měl výbornou hru. Jako Akaz smurfil, přehrával své soupeře. Teď může přijít Thresh, může klidně přijít ten Tahm Kench na to, aby píloval pro Aphelia. To se mi asi líbí zrovna. Jo. Tahm Kench dává smysl, i ten Braum by tady byl asi relativně v pohodě na nějaký kite proti tomu Tryndamerovi, ale dost měl taky výbornýho Rakana, takže když bys chtěl podpořit ten engage, je tam nějaký peel, tak Rakan tady je samozřejmě jednou z těch možností. A co teď pěkneš jako Agorouk, Leonu nejspíš? Já si počkám, jak se nám to začne ukazovat, protože najednou tedy máme Lucian LeBlanc matchup na tom midu, pokud je to tak, jak zatím očekáváme, ale podle mě těch přihazovacích možností je tam hodně. Bude to tedy nejspíše pro Beansu a jeho set, které už několikrát hrál. Za mě několikrát i s otazníčkama samozřejmě takhle proti Rakánovi. V té izolaci to vypadá velmi slušně, tam možná i nějaký ten kill pressure může být. No ale teď tedy, jak to Agorouk vymyslí s tím Midařem a top lanerem? Takhle to za mě zůstane. A myslím si, že Senmivak asi bude spíš hrát Lucian a Knight Tryndamera. Okay. Nicméně, v té hře si nejsem jistý, jestli Knight bude hrát midlane. Myslím si, že ti hráči, takhle, Senmivak hraje Lucian trochu víc a Knight asi možná i Tryndamera. Ono to je takový jako mech, ale v té hře se můžou prohodit jak chtějí. Mm-hmm. A to je samozřejmě hlavní, tak. Takže uvidíme, jestli Knight spíš půjde do toho topu, protože přemýšlím, jestli chceš hrát Tryndamera do LeBlanc, ty vlastně nikdy nedoženeš, jsou tam nějaký ty chainy, do Ahry to ale vypadalo dobře, protože Ahry třeba nemá tolik poškození na to, aby tě zabila, nicméně to není úplně pravda proti té LeBlanc a myslím si, že i Lucian, který vlastně přepušovává Sona, tak je trošku horší než Tryndamer na tom topu. Takže jsem zvědavej, radši bych viděl Tryndiáka na topu, když ho hraje Knight a Lucian na medu, ale klidně mi řekni ty, jak bys radši viděl to rozpoložení. Ne, já s tebou asi jako budu souhlasit, podle mě ten Tryndamer, už jenom protože ochráníš toho Lucian, který se může schovávat na topu před nějakým nebezpečím, zatímco na medu bude proti Akeovi, mohou mít docela problém, kdyby tam přišel nějaký gank potom od Akea, tak by klidně mohl se Lucian propadat hodně behind, takže proto se mi líbí tady na topu. Zároveň za mě největší otazník je pořád ta Evelyn, jak bude vypadat teoreticky. Je to hrozně zajímavý pick. Jsem zvědav na tu minihru, jak Rabel bude hledat Exakika, protože tomu může dát klidně i delete, a než by tam úplně byly ty defenzivní možnosti pro LDLC. Proto jsem tam klidně očekával toho Tahm Kenche, protože by měl ten úkol bránit Exakika, ať už před Evelyn, nebo před Lakerovým šípem klidně, nebo před narolováním od Tryndamera či Seta, tak právě proto se mi to tam líbilo. Ale souhlasím s tím, že LDLC klidně můžou hrát takhle ofenzivně, že se toho nemusí bát, protože znovu jsou to zatím největší favority, zatím neměli úplně nějaký velký problém a předpokládají, že i tady zvládnou vyhrát. Jejich 11. hra, doposud 100% win rate na turnaji European Masters, zatím LDLC nepotkali. Ještě LFL soupeře, ti jsou oba na opačné straně mapy, spíš bracketu, a samozřejmě BDSA, tak se nezvládli kvalifikovat do playoffs, ale pořád. Tři LFL týmy v playoffs, LDLC vypadají prostě líp než Agorouk a vypadá to, že tady jeden z zástupců bude mířit z LFL, bude mířit do finále a tím pádem už víme, že i ten druhý, protože na druhé straně tam těch možností tam úplně je to moc není. Tam už víme, že LFL jednoho finalistu má na 100%, tady z týče LDLC, tak prvních 33% mají LDLC splněno. Je to tak a ten midlane začal dost nepříjemně pro Knightance, zvládl slušně vyhlovat přes to svoje kvéčko, ale nebude tam mít asi úplně prostor, jak by on mohl hrozit, zatímco na botu tam Exakik
Ale to jsou hodně. Je tam rychlej level 2. To jo, ale oni s tím... Nebo nedávali si pozor na Bincu a nakonec se za to hodně zaplatili, a to svými životy. Jsou tam poťáky, takže oni to dohýlují, ale ta výhoda takhle ze začátku tam pro Lakera Bincu a je. Je tam i Severum, že Exakik by tohle měl zvládnout dohýlovat. Bincu pálí svůj flash, nicméně má Hex flash, takže ta agrese tam pořád bude, nicméně defenzíva může chybět. Exakik už je na full životech. Vidíme, kolik minionů třeba tímhle spálí, je tady už i Rubble. Ta vlna je obrovská na případnej dive. Oj, oj, oj. No jdeme pro něj. Nemá cleanse a Exakik je v problémech. Teď na něm začíná tíkat Ignite a Rubble si odnese first blood. Jak je na tom ještě dost? Resetování Agra od týmu Ago Rogue. Tenhle dive je zaraný až moc čistě. Kdo se z tohohle nemá jak dostat? A Evelyn Rebel otvírá druhou hru double killem pro svůj Evelyn a najednou LDLC se propadají o 12 goldů ve čtvrté minutě. Ukázkově. Ukázkově to tady zvládli Ago Rogue. Co se toho divu týče a zasloužení si tady odnáší. Dva killy a je to znovu Rubble, který benefituje takhle z té akce. Ze začátku hry odnáší si oba dva tyhle killy. A bude mít tedy poměrně hodně práce zase, protože bude zase muset být to carryčko. Ale jako výborný start, tohle bylo nádherný a bylo vidět, že Exakik neměl žádnou možnost, co by mohl udělat. On měl flash, ale neměl jak ho použít, nebyla tam ta možnost se přes něj pokusit zachránit svůj život. Co ale Rubble, ten hodně griduje pro Kraba. Rubble tady hodně zapomněl shutdown, ještě štěstí pro Ago Rogue, že jde pouze pro supporta. Týmu LDLC ale velká chyba. Přichází od Rubble, který to předtím zahrál moc pěkně, teď Yikes plus dosem budou lovit třeba Beansu, ale ten tu teče úplně v klídečku. Taky má svoje dvojitý V, takže on je bezpečí, tam pro něj reálně asi úplně není. No ale Rubble, škoda, že on zemřel bez toho, než by si backnul, tam toho hodně podcenil. A teď LDLC se snaží zase najít dive ze své strany, ale Rubble ten je ready. Je to 4v3, Rubble je samozřejmě k dispozici, nicméně ta vlna už se pomalu, ale jistě zmenšuje. Tady LDLC půjdou spíš pro ten jeden plát, který by měl padnout. Ještě tak dobře, tak možná ne. Já pořád říkám. Skoro. Ale je tam jeden autoatak do toho plátu, ale play z toho nakonec nebude. Ika. Distortion agresivně dopředu. Je tady znovu ale Rebel pro to, aby pokryl, když tak svého midlanera. Teď ale Yike může jít klidně pro invade. Knight je na polovině životu, takže Ika se může připojit rychleji a víc efektivněji. Teď ke svému junglerovi, kdo nakonec vyhrává ten smite battle. Myslím, že to byl Yike, ale jistý si nejsem. Zajímavý takhle skirmish, ani jeden nešel proti svýmu soupeři. Oba se snažili vzít pouze ty raptory a díky tomu tam nezniklo žádný nebezpečí. Na midu Knight teďka dostal šestku. Zvládl to velmi pěkně tu linku. Neumřel ani jednou, nakonec má i o něco více farmy a teď by měl mít tu nesmrtelnost, takže by mu to mělo pojistit ten jeho život hodně solidně. A Ago Rogue díky těm lepším akcím tedy znovu mají nějaké to maličké vedení tentokrát. A DLC úplně neměli ani možnost začít brát ty draky hned z začátku. To by spíše bylo právě na Rogue, protože ti tam mají lepší přístup. Zároveň vedou i ten botlane. Ejka samozřejmě ještě dál bude chvíli tlačit a mít tu prioritu. Co se týče midlane, nicméně solo kill už by přijít neměl. Vždycky tady Ejka tak jako šikovně procne electrocute, skočí distortion dopředu, ale poté se stáhne do bezpečí a nikdo killy nezískává. Na konci LDLC ale zvládli ten deficit, který se tady vybudoval s early game, stáhnout. A ta goldová výhoda už tady není. Je to i na základě nějaké té farmy a taky na základě třeba i plátu, který sebrali kluci Exakik a dost na botlane a taky ten shutdown, který má support týmu LDLC trošku srovnal, ten double kill, kterým Rubble otevřel hru a dost teď může rychleji roamovat. Tohle je asi jediný okýnko, kdy můžeme říct, že shutdown pro Rakana tak byl Worf, protože teď má ty boty navíc. A teď chci vidět dose, který prostě bude mít impact na hru, když už ten shutdown získal on a ne třeba Yike. Mimochodem 10 solo killů pro Eku v tomhle turnaji. To je hodně masivní číslo. On tam 4 nafarmil na Ruby, v té jedné hře. To chtěla poznačit, že byla tam ta hra proti UL, kde je Ruby to těžce necítila.
mírně i takhle grifoval právě dojky, ale ten zbylej killu, ten počet zbylej killu je taky dost úctíhodný. A celkově se to jakoby tedy sečetlo a za mě na to, že to je veterán, který teda už skoro byl odepsaný, řekl bych, tak tady nachází poměrně solidní formu. Myslím se, že AK chtěl dokázat, nebo chce dokázat, že měli do LEC, ale jediná nabídka, která přišla, bylo v NALCS a že prostě nepatří ještě do starého železa a že se tady i ty přední European Masters Midlanery dokáže obehrávat. Jsem zvědavý, jak to bude asi proti dvou úplně nejlepším midařům, který tady jsou, je to AK, Seikon, že jo, jak třeba tihle dva proti sobě budou hrát, okay. Protože Tempta AK dokázal přehrát. Yep. Dokázal přehrát Rubyho, to byl ten LPL a LCK midař, teď Knight, to je jméno, který ale Knight je na každém European Masters, který jsou už od doby hrál samozřejmě s Reblem a hrál taky s Jarnanem v týmu Gamer Legion. Prostě tahle dvojce, to je klasika, kterou vidíme na EU Masters. Mm-hmm. Takže tohle, jako Knight není jako špatný hráč, tohle je jeden z těch nejlepších minerů, který tady máme a AK všechny tyhle borce je schopný obehrávat. No AK je taky totiž jeden z těch nejlepších borců, co tady vůbec máme celkově. Možná nejlepší. Dalo by se uvažovat, určitě, to je hodně zajímavý na pováženou, kdo je vlastně nejlepším midlanerem. EU Masters momentálně v téhle sezóně a AK bude minimálně top 2, to si myslím, AK, Seiken, že by bylo jasný. Top 2. Vzhledem k tomu, že jiní moji kandidáti se třeba ani nekvalifikovali na European Masters MNS se samozřejmě JDXL, myslím, a tak ten byl schopný taky sbírat strašně moc solo killů. Na příští sezónu se třeba do týmu Vodafone Giants vrací všemi oblíbený, ale nebo i neoblíbený, Italian Staniol, Jizuke. Za mě oblíbený. To uvidíme v European Masters. Kdy teda samozřejmě Vodafone Giants šli pro nějaký ty změny. Já se na ně upřímně těším. Vypadá to, že LVP bude budou silnější, než byla tohle jaro. A třeba Advienne, Kedui, myslím si, že to může být jedna z těch nejsilnějších botlinek. Kdy ve Španělsku budou teď, ale AK zpátky k tomu, kdo je tady králem midlane a AK s lepším roamem než Knight je tady prostě dřív. Knight teď pokračuje dál směrem na Ragnera, dostane ale knockup a AK může pokračovat dál. Aspoň vybejti to účko, to by si teď třeba LDLC mohli říct a mohli by to zkusit. Je tady Viego a Jai, který možná zkusí Knight a divenout, ale bacha na tu ultimátku. Rubble teď bude ale spatřen, Jai se pouští do téhle 1v1 o něco dřív, Heartbreaker dopředu, ale Rubble hnedka odpovídá se svojí ultimátkou. Je tady stále Rift Herald, Jai by mohl pokračovat, má tady Eiku, má tady Ragnera, ale poblíž už bude sedmivak, ten se stihl respawnout a běží směrem na midlane. Když se na to podíváme, tak Exaki chytl vlnu na midu, běží zpátky na bot. Kdyby toho neměl ztrácet tolik, ale sedmivak, kdyby šel teď na top lane, tak ztratí strašně moc, vydá se tady na mid a tady ještě jednou ukázkový dive. Já nevím, proč si sedmivak vůbec myslel, že může přežít. To si myslím, že úplně neodhadnul dobře a ten flash použil navíc, ale jak říkáš, jinak to bylo krásný, no a Jajka si odnáší svůj první kill i v téhle hře. A co teďka Beansu, ten se potká s Jajkem, Jajk má na srdci jenom jedno, a to položit toho Heralda, aby dal peníze svému Marksmanovi, který by se potom tedy dostal dopředu, jinak hra hodně vyrovnaná. Na goldy dead even, ale úplně nic znamená nebude. Nero, ale pěkně Herald! Tady je hráčem týmu LDLC, když Arrow trefil Exakika, Terminal Cleanse, ale krásnej knock-up přichází od Shelly a to vypadalo moc pěkně. Jo, tohle bylo efektní, tam prostě měli plno hráčů, sleduji i Sionu Vrom. Sion přišel z topu, tady uvidíme ten knockback přímo do Siona. A jsi prostě mrtvej, Beansu tady nehrál úplně videohru, kill si zaslouženě odnáší Sion. A ve 12. minutě zároveň i first break gold je pro Exakika. Najednou jsou tam dva litry a Exakik najednou nafíděný a Felios. Tohle třeba nevypadalo z začátku pro LDLC tak dobře. Hlavně díky skvělému genku na těch brzkých levelech nebo double kill šel pro Rebla, ale od té doby zatím Ago Rogue neudělali vůbec nic. Byl tam i zisk, který jednoho Drakea. Nicméně teď Rebel pustí se do dose, dost ještě tancuje. Rebel má svoji ultimátku tu, ale v tom CC locku nestihl použít a teď bude čelit i Jajkovi. Toho teď vytahuje Beansu, Rebel používá své účko, ale tam je Exakik. Exakik zabíjí
Momentálně Rebla, tahle Evelyn se teď nedostává do fightu, Laker tohle zkouší, ale je tam Gravitum od Exakika a Jajk, wow. Tohle prostě otočí směrem ke svému Marksmanovi, Beansu se votať nemá jak dostat, Jajk to taky celý spatří, použije tady Heartbreaker, skočí in, dočasuje si Beansu a Knight, teď musí zkusit ulovit aspoň jeden kill, ale tomu Jajk přes tenhle position nechce nechat a tohle je tragédie, LDLC úplně zničili tým Ago Rogue a horko těžko si upřímně myslím, že teď Rogue dokážou najít správnou mentalitu na to se dostat zpátky. Vychutnal jsem si, jak krásně to udělal dost, jak trefil Rabla, jak ho tam udržel dostatečně dlouho. Potom tenhle kick za kicka už byl potom jednoduchý, ale chudák Knight v celým tom fightu, že on nedostal vůbec nic. Že on neměl ani jeden kill. Teďka Laker taky prostě chaseval Exakika, co zavolal Jajka. Hodně rozdělený Agoro. Je to trošku smůla samozřejmě a je pro Agoro, ale masterclass na druhé straně. LDLC ti hrajou neskutečnou hru. Tohle bylo individuálně tak strašně krásně zahraný od Dose, od Exakika, od Ejky, úplně od všech. Oj no. A tohle už vypadá... Já upřímně nejsem úplně fanoušek Beansovýho seta. Myslím si, že to nevypadalo dobře ani poprvé, ani podruhé, když to hrál, ale teďka znovu Beans úplně nemá možnosti, co by tady dělal. Samozřejmě, když se propadáš behind, tak je těžký mít tu možnost nějak tu hru ovlivňovat, ale LDLC ti oproti té minulé hře ještě více šlápli na plyn. Dva litry na botu z ničeho nic. A to jako Exakik na tom nebyl dobře, on prohrával asi tak o 3 kila. On vzal dvě věže, hromadu plátu, 3 kily a hned se napřed. Ale jedna play a najednou tvůj Aphelios má o 2 litry. Tahle výhoda už je 5000, ale mnohem dřív než v té minulé hře. LDLC teď vemou i draka, takže nějaká venkondice pro Ago Rogue v podobě Souly bude pryč, to by bylo strašně daleko. A já chci LDLC pochválit, tohle bylo čistý, tohle byla jedna z nejlepších playů, který jsme asi mohli vidět na celém turnaji, takhle rozdělit celý skirmish. Dobře si vypočítat, kde máš silnou a slabou stránku v tom jednom daném skirmishi, v tom koridoru jungle, tady Beansu je odkycený a to je znovu tedy minus. Zaplatí svým životem oh. A Laker tohle ještě utancuje, ale trošku mi přijde, že Ago Rogue si řekne, hele, pojďme to divenout, pojďme tady přehrát. A jakmile se to nepodařilo, tak ta energie je pryč. Je to, asi bych to přirovnali třeba k nějakému bojovému sportu, kde prostě jdeš do nějaký té přestřelky, pak jednu koupíš a prostě už se necítíš dobře. Třeba další 2-3 minuty, tohle mi přijde obdobný. Tady Ago Rogue, teď za mě asi ztratili ten gameplan tím, jak se to pokazilo. Jo, ale víš co, ono je to těžký teďka v tomhle deficitu něco začít vymýšlet. Ty jsi zkusil ten jeden fight, tam ti to nevyšlo. A jo, nebylo to úplně stoprocentní, ale tvůj super to prostě udělal líp. A takový určitě pro ně frustrující, protože tenhle souboj není, že by oni hráli špatně, ale jejich super je prostě o tolik lepší. Já to strašně rád vidím. Samozřejmě od LDLC, že vlastně Ago Rogue nejsou vůbec špatný tým a jde vidět, že oni vědí, jak hrát League of Legends, jsou zaslouženě semifinalistou European Masters, nicméně LDLC, prostě jsou mašina. A tady bych se klidně nebál říct o tvrzení, že LDLC v téhle formě by byli klidně schopní přehrát nějaký Astralis, možná i BDSA, nebo BDS, možná ten main SK. Tým, a možná i SK, tam bych se možná trošku už bál, ale tohle je rozhodně tým, který vypadá dost dobře a European Masters je pro ně, jak to říct, prostě až moc easy. Vypadá to tak, vypadá to momentálně tak, ještě i Rabl bude dalším obětí tohodle celku a teď jdeš na Barona, že jo, ale on tam není. To mikro, jakože oni hrajou výborně jako týmově a individuálně, ne, to jsou jako prostě šílený outplay. Tam teďka, dobře, dost zase přežívá skillem životu, ani možná to ne, třeba 80, jenom si řekneš, dobrý, tak dost má štěstí. Ale on to dělá celý turnaj, to už ti připadá, že už to má prostě vypočítaný, jestli, že dost přesně ví, co si může dovolit. Jestli ten dost nemá skill jenom. Má? Ne, 100% má, uvidíme to znovu. Ale ten chudák Beansu, on tady spíše dělá takového tanka než iniciátora a to je špatně. Zemře, no a potom je to 4v5, ty jsi behind, nejsi schopný se na nikoho dostat, všichni ti zase utíkají.
chudák Knight, on tam pobíhá úplně zmateně, Simivak. Tuhle hru mimochodem byl taky poměrně useless a to nedostal. Nějak úplně poseděno. Rablovi nezbývalo nic jiného, než to zkusit otočit. Jo, tohle možná bylo ze štěstí, asi jo. Ale bylo by to jeden za tři pořád. Mm. Takže DLC by stejně hodně vyhrál. Hlavně ty nemáš moc setupu. Ty počítáš s tím, že set může hodit se ona, dát mu tam nějaký pěkný takedown, nicméně jinak odchytáváš. Yep. Jako ty jinak posíláš arrow a čekáš na Evelyn. Mm-hmm. A co jinýho? Jako mně se asi, OK, Tryndamere, Evelyn, Ashe, dobrý. Ale ne s Lucianem, nebo Lucian, Evelyn, dobrý, ale ne s Tryndamerem. Že je tam toho možná až moc a najednou ti chybí setup. Je tam ten arrow a je tam set, který je behind a je useless a je pomalej. A nic jinýho ti vlastně ten setup pro Luciana, Evelyn a Tryndamera nezařídí. Hmm. No to se shodneme určitě. Laker to zkouší tím šípem, zatím úplně nebyl úspěšný tentokrát, aspoň získal Gale Force z Exakika, ale víš co, to je hrozně málo, to je o ničem, to tady ničemu nepomůže. A DLC se svým Heraldem, teprve Heraldem, půjdou brát tier 2, kde je sám Simivak. Asi by to neměl být úplně schopný ubránit, zvlášť když dostane dive. Jo, Simivak je tady odchycený, nestíhne vlastně použít vůbec nic. Tohle je rychlovka. DLC si pomalu, ale jistě dojdou pro těch 10 litrů, ne, ale pro finish, kdyby tady jako Rogue. No tak to asi ne. Pokazili, ale kdo ví, aspoň ten inhač by z tohohle padnout měl. No, já bych se nedíval, kdyby fakt tady jako dokázali ještě vykřesat kill a jít dál, ale bylo by to hodně agresivní. No Rabl musí proběhnout a smajtnout Heralda. Tady obíhá, to získává, nicméně co dál, ten Infernum strašně bolí, Rabl tady dostane podajvováno, tohle je clean, jako. LDLC nehrajou prostě úplně stejnou hru jako tým Agorok a ty ses mi smál, že tohle by neměl být finish a já ti říkám, že jako by klidně být mohl. To nebude. Zmivák se stihne ještě respawnout, ale on ne. Hele, jako já nevím, ale tohle, jako tohle už je moc od LDLC, ale oni si to můžou dovolit. Tohle je tak čistý League of Legends. Dostali víc než pro co přišli s tím klem na Rabla a Lakera a teď to můžou stáhnout. Jako úplně nula důvodu riskovat, jak jsi říkal, oni si jdou pro těch 10 000. Ty úspěšně získali. Budou teďka moci získat draka, řekl bych i barona, skoro na spawnu. Tady ještě jedno, já jsem čekal, že to Ragnar jednou přijede, pojede dál a zbytek jeho týmu to disengage, ne. Ale oni ne, oni si přišli nabídnout více killů a taky je získali a vůbec o nikoho nepřišli. Znovu, zase na hraně, na ty limity. A Ragnar už dává BM, on ví, jak moc krásná ta hra z jejich strany je, ale LDLC znovu, to je pochvala, to je show, to je krása, co tady v semifinále U-Masters předvádí a já se už teď, já to chci říct teď, já už se těším na jejich finále, protože tady Agorok, i přestože byli sympatičtí víceméně po dobu celých U-Masters, tak tady nestačí. A se to bude proti K-Corp, podle všech dosavadních výkonů. Reckless, Seiken, Kabošard proti týmu LDLC, jo, samozřejmě napředbíhá, jako je to velký předbíhání, pořád není dohrány, ani to první semifinále, ale když se na to dívám, AK jde znovu pro Magize a AK za ani tu jednu hru neumírej pro... Dobře, tohle je jeho první smrt a... Pěkně Honzíku. Jak ještě neumřel, hele, Jajku, ještě je to na tobě. Ne, tohle je shutdown samozřejmě a s Monikou, který podle mě umřel v té minulý hře, ale AK podle mě ne. Ale v téhle neumřel, tady by to byly peníze, proto jsem se snažil pomoct. No to jo, ale já jsem říkal, takhle že kupujeme Magize každou hru, protože jako ještě neumřel za celou sérii. Ten neměl hodiny, ale tady měl to je pravda. Ten anti-heal a to je ten rozdíl. Nezapomeň, že minulé ty hodinky použil, který mu zachránili život. Tady ale takových odchytů by muselo přijít fakt hodně od Agorouk, aby ještě se vrátili do hry. A i to si myslím, že by jim nepomohlo. Je tam triple Kraken, což vypadá docela vtipně. Ale nebo smutně. Nebo smutně. Tady já chápu třeba ten Kraken na Tryndamera, nicméně tady podle mě tohle je zrovna hra, kde ti bude chybět Gale Force. Kdy ty se potřebuješ na ty nepřátelé dostat. Asi s tím souhlasím. Ty bereš Kraken, abys dával damage do té frontlinky, ale tak jako jestli budeš dávat damage do frontlinky, tak umřeš ty i zbytek tvýho týmu. Podle mě Kraken je dobrý, ale zbytek tvýho draftu je hrozný. OK, to je taky možnost. Ale Kraken prostě v téhle hře, v tom, jak jsou tady ty karty rozdány, nebo jak se je hráči sami vybrali, tak
Je to hrozně s otazníčkama, protože zvlášť v téhle pozici, ve které seš jako Agorou, tak už musíš zkusit vymazat Exakika. Vymazat Jajka a potom můžeš hrát videohru. Ne, že budeš střílet do Ragnera. Ale tě nikoho nevymažeš, jako upřímně. Tak Rabl to zvládl, že jo? Tak proč ne znovu? Kromě Rabla. Ale myslím tam ty triple Kraken champy, kteří prostě nebudou tak efektivní. A Rabl hraje Evelyn. To není champion, který chce hrát tolik, když je behind. To je samozřejmě možnost tady někoho odchytit stále je. Ale podívej se na to, LDLC prostě naběhnou do nepřátelské báze, tady Rabl ještě dostane odchyt, když se pokusil najít Aiku a Jajk je unstoppable. LDLC tady pokračují dál, tohle bude druhý získaný inhibitor, krásný charm, ještě v possessionu double kill si odnáší Jajk a possession další. Jde pro Viega, s tím i inhibitor číslo 2. Vlna na top lane se pušuje, vlna z botu už dobíhá, tady LDLC klidně můžou pokračovat dál, Ragnar tam pošle ultimátku jenom tak, lítají tady palce od týmu LDLC, Smivak musí flashovat s Ignitem na hlavě směrem do báze, taktéž Ignite popuje svoji ultimátku a teď ten Tryndamere zkoušel do Ragnara dávat damage a asi po dvou vteřinách si uvědomil, že by měl jít radši do své báze, jinak ji ztratí úplně celou, kdyby tady zaplatil životem, nicméně LDLC je bez Barona, získávají desátou věž, získávají třetí inhibitor a čistě přehrávají své soupeře. Tady je ještě Arrow, trefený směrem na toho Sajona. Ragnar by měl zaplatit životem, nakonec ještě flash a štít od Dose. Tady Jago Rogue použil až moc cooldownu na to, aby usmrtili Sajona a to se jim nepodařilo. LDLC ještě ve větším stompu, možná v největším stompu European Masters takhle daleko. Berou výhru číslo 2, samozřejmě byly tam i ty 19-minutové hry od týmu K-Corp, ale to bylo proti Fantasmě, to nebylo semifinále. LDLC, pokud jsme říkali po té první hře, že Ago Rogue nevypadali zle a že mají šanci na vítězství, tak po téhle LDLC říkají 11-0 a my si jdeme pro titul European Masters. Tohle je clean, tady je to posunuto na ten další level, řekněme, a znovu tady nemůžeme úplně vinit tým Ego Rogue, že by byli nějak špatní, že by dělali nějaké velké chyby. Tady musíme chválit LDLC a jejich schopnost hrát dohromady, hrát individuálně. Jo, to je skvělý balans, který tady předvedli. Tohle je minimálně low level, nebo nějaký bottom level LEC team. Já totiž pro mě je to strašně těžký nějak posoudit, protože myslím si, že by takhle dobře hráli v LEC. Řekl bych, že některé hry asi jo, řekl bych, že proti těm úplně top týmům by neměli ani sebe menší šanci. Nicméně tohle je obrovský skok, kdy ty máš dobrý týmy v European Masters, dobrý týmy v LEC a tady jsou LDLC, prostě přímo uprostřed. Až moc dobří na EU Masters a třeba ne ještě na to Lecko, ale myslím si, že minimálně Ragnera, Jajka, tyhle borce i Ejku uvidíme to jsou ty otázky, příští jo? Rok v Lecku. Neřekl bych, že teďka, po tomhle spetu, ale tohle je prostě až moc čistý. A jako já nevím, co jiného říct, než LDLC prostě smurfí. A jako na ně nikdo nenašel ještě odpověď, tak co až moc dobří? Jestli jsou příliš dobří, tak na ně odpověď není. A na tu odpověď, jestli opravdu budu až tak žhavý zboží, se budeme muset počkat do finále. Tam možná může přijet Karmín Korp vlak nebo Vitality B, no, ale buďme realisti, Karmín Korp vlak. Tak zatím mají horší winrate než Vitality B. OK, já si myslím, že K-Corp ale prošli přes trochu těžší soupeře. Jo, to bych se asi taky s tím skodnul, ale just say. A tyhle sítě jsou jako jinde zatím. OK, já se tě znovu zeptám na ale otázku. Ale šance tam není. Dobře, tak jo, za chvíli půjdeme do hry číslo 3 a tedy pro třetí výhru týmu LDLC podle Feldy, ale uvidíme, jestli Ago Rogue se ještě dokáží schopit. Jestli jim fandíte, tak jim rozhodně vyjádřete podporu do chatu, teď tí kluci budou potřebovat nejvíc, protože jediný, co je ještě udrží v tomhle turnaji, tak je Riversweep proti jedničce z Francie, kteří se jí dojdou ve třetí hře nejspíš pro výhru, pokud ne, tak to bude velký překvapení, ale nikam neodcházejte, LDLC Ago Rogue bude za malý moment pokračovat.